Já jsem ji měl zabít, až když on řekne. No a mezi tím, co jsem si měl nechat dát přes držku. No, ještě mi něco dejte na čas, když jdou po mě 4 poldové. Já teď nemám ten klíč a jdou po mě 4 poldové. No. To je super. Moment, já se podívám, kde jsem. Možná bych zvládl zajet do lakovny. Takže já jsem někde u vody. Voda je tady dole. Jsou tady baráky, jsou tady stromy. Aha, tak to jsem tady. Takže já musím nahoru doprava a tam je lakovna. Vypadá to tak. No, jo. Auto, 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 prosím. Vypadni, dělej. Spěchám. Oh. To bylo jen tak tak. Co tady to s tím časem? To nemusím vůbec dělat, tam v životě nemůžu dojet. Tam ale přece nemůžu dojet ani kdybych... Tam... 250 času. Tak to tam dojedu, ale bude to chtít dělat ještě 10 dalších věcí a ty už nestihnu. Vypadněte, už jde do po mně zase polda. To se mi snad zdá. Lidi se všude motají, nemají co dělat. No a že polda tady zajíždí lidi, to nikoho nezajímá. Bedna. Raketomet jsem dostal. Radši si to přepnu na kulomet. Tak co s tebou, ty prde? Zastavíš? Chci tě zabít. To je zracho, sakra. Do něčeho mám naskočit. Naskočím asi do hrobu, jak tak koukám. Ne. Hele. Parkoviště, to znamená, že lakovna bude tady za rohem. Padni. Polno. Ale tamhle nějaký. Tady je lakovna, dokonce ji nepotřebuji. Tamhle stačí si vzít tu bednu. A já jsem se chtěl aspoň i opravit. Tak. Pokračuju. Sice úplně zbytečně, protože nemůžu to stihnout. Co to je? Pistolka. Ne, mohl jsem je tudy tak. Dobrý, tak chvíle klidu, hele, poldové. Další auto. Jako ani nevím, jestli je mám zabíjet. Asi jo. Ale ono mi to říkalo jump to it, takže jsem do toho měl asi ukrást. No nevím, to se mi nezdá. A do toho zkusím naskočit teda. Musím zničit. Zase ten polda. Kolik mám času? 82, no, tak to. Bude ještě jako jich 5 aut. Bedna. A ji viděl. Mohl jsem si ji vzít. Byla při cestě. Když pojedu prostě tady tím tou velkou cestou, která je dole na mapě, se zdá, tak uprostřed najdu bednu, až budu někdy chtít. Tam je další bedna, tu jsem si teďka umyslel další.
Umyslně, no co je to samá bedna? Lakovna, hele. Právě včas. Takže mi to ukazuje nahoru. Když to auto bylo dole. On to takhle rychle objelo. Šmarja, plot mi sem daj. Tak jestli mám zabít ještě tohle, tak to ještě zvládnu. Si odprásknu i svoje auto. O! Oh. Já to zvlád, já to stih. A už mám 200 litrů. A násobička na 5. A líbím se mu. Tady jsou ohně, tam radši k tomu nepůjdu. Sice si myslím, že od toho nemůžu chytnout, ale kdo ví. Nedávejte mi teď nic na čas. Jasně, chce mě to poslat k telefonu. Ale teďka, když jsem tady dole, tak za prvý, tady jsem dělal hodně. Potřebuji rychlý auto, abych viděl, abych se mohl podívat na ty bedny. Teďka rozhodně potřebuju klíč. Jestli je tady teda nějak jako... Nic nevidím. Tudy jsem takhle jel. Bedna. Plamenomet, no, to se hodí. A aspoň něco. Teďka byla tamhle nalevo někde. Tamhle. To bude pistolka, to je u policajtů. Pust mě, strome. Tady byla. Samopal. No takže teďka já jsem dole. To by znam... No jsem ale někde jinde dole, ne? Že tady na rohu vpravo by měl být... násobič... Ale to... Informace, co to je blbost. Tady by měl být násobič. Tady někde, tady nic není. Se za volovinou. Jsem vůbec tam, kde jsem. To je akorát hromada lidí, který mám přejet. No tak ještě můžu zkusit jet. No asi jsem tam, kde mám být. Jo, tady je ten mostek, no. A na konci tady by měla být nějaká bedna, je tady prdlajs. Jsou to nějaké speciální dveře, ale tady je skok. Jak to, že já na ty skoky nemůžu jet? Za tím skokem je něco právě. To můžu jenom pěšky. Přece nemůžu pěšky přeskočit, když nemůžu ještě ke všemu skákat. Tady nějaká motorka zaparkovaná, podezřelá. Já tam chci... Třeba potřebuji nějaký speciální auto. Co je tohle? Motorkou to mám přeskočit. Aha. Proto mi ji sem dali. Takže to, já to zkusím, protože i kdybych umřel, tak mi to nevadí, mi to nesníží ten násobič. Ale jsou nějaké speciální dveře, tam mě to asi nepustí, jo? Ne. No, ale tam asi nic speciálního není. No každopádně, ten násobič měl být tady, ten tady není. Ale tady, co je, to nevím. Tak se tam jdu podívat. Nějaká tajná věc. Ježišmarja, to je rychlý jako... Blázen až moc, to mě bude asi stát život, já to přeskočím a skočím někam tam do háje. Ach jo, to bude moje smrt. Takže mám životu 4. No, to neubrzdím. Já to věděl. A je tam informace. Takže by mi to napsalo jenom nějakou pitomost, jo. Kvůli tomu já se tady vraždím. Opravdu, tady mi to taky píše informace. No nic. Tak až nebudu vědět, co by, tak tam můžu zkusit znova skočit. Ne, tohle nechci. Já potřebuju tohle, abych viděl do dálky. A teďka potřebuju, nejedu za telefonama. Nemám
klíč, o všechno jsem přišel, úplně zbytečně, tak jako, i kdyby se mi to povedlo, tak by to bylo stejně k ničemu, že jo, ale nevadí. Protože teďka opravdu nutně potřebuju klíč a bez něj nemůžu pokračovat. 200 litrů. Teďka začnou ty prachy pořádně teprve, no, ještě ne, no, ale začnou už trošku vydělávat. Tak, jsem tady u nějaký dřevěný podlahy. To bude, to nikam nevede asi. Takže já to musím vzít tudy. Tady násobič nahoře, tam měl někde být, ale jak já zjistím kde, tady jsou dvě úzké uličky, další dvě úzké uličky, cesta dolů, cože, cesta dolů a voda, kde to sakra jsem? Podplácedlo Poldu. Tady by mělo být podplácedlo Poldu. Zrovna bych ho potřeboval. Už mi to rachtá. Hledám tady nějaký blbosti a jediný, co z toho mám, že po mně jde Polda. Takže tady je potom cesta dolů. To není, já jsem někde úplně jinde. To bych chtěl všechno odpálit. A já jsem měl plamenomet. Tak, teď vím, kde jsem. Teď jsem tady u toho hnědýho. Ježiš, Polda. Nebudu tady blbnout, jedu prostě do lakovny. Tady je lakovna. Jo, tady jsem nějak říkal, že když jedu tady, tak. A to tady nakonec budu i znát. Tak. Jenže to jsem si nepomohl. Pomohl jsem si od Poldy. Ale ten základní problém jsem nevyřešil. Ten základní problém je, že potřebuji klíč. A navíc bych ho nevyřešil ani tak, tam kam jsem chtěl jet. Tak tam nebyl klíč, ale bylo tam násobení. Ale tady naproti hlíně měl být klíč, mám pravdu. Mám. Naproti hlíně, kde je hlína? Tady je hlína. Naproti hlíně. Tady. Je ulice. To už je za ní, to by mělo být tady někde. Tady zase nic není, ty klíče prostě někdo sežral. No, není to tady. Ještě tady by to mohlo být, ale. No, to je sice dobrý, ale to není to, co chci. Sakra. Tak já nevím, kde ty klíče mám vzít, já je nevemu nikde. No, takže... Tady jsou dva vedle sebe. V prostředku té široké silnice, která vede přes všechno, jsou dva klíče vedle sebe. Vy neříkejte, že tam nebude žádný. Musím jít až dolů. Zahnu. Tak teďka musím nějak identifikovat to, že jsem v prostředku. Tady asi lidi nechodí, můžu jít takhle po trávě. Takže voda. Za vodou. Víš, to bude tady ten mostík pro pěší. Ano. Pak musím najít dole odbočka zelená. Počkat, co je tohle to. No tak asi za tímhle. Tady jo. Tak rychle. Se mi nezdá. Ale dobře. Podívám se tam, nikam to nevede, že ne? No to někam dokonce vede. A tady jsem to hledal i minule. Nevím, jestli jsem to teda našel.
Každopádně teď tady nic není. Na druhé straně by mělo být, je tady barák, jo. Taková zeleň dokola. A u toho je bedna. A u toho v té bedně je klíč. Je tam klíč, takže tohle má být klíč. No sláva. Aleluja, mám klíč. No to je jeden. A hned naproti, nezajíždí mě. Hned naproti asi tady. By právě měl být druhý a je tady part. No nic, tak dobrý. Plameňák. Ne, tohle nechci. No, aspoň tady toho. Takže konečně můžu jít zase za šipkou. Nemám ani samopal. No. Kvůli tomu, že jsem si skočil s motorkou někam do neznáma. Já věděl, že to tak dopadne. Ach jo, takový škody, takový věci, plamenomet. Samopalu tolik, že bych to nevystřílel nikdy. Ale nemám sem skočit ještě jedno, když už jsem tady. To jo, přišel bych i o klíč. To víš, že jo. Jsou nápady. Na plameňák. Mám si ho vzít. Ne, ukradnu auto, ještě po mně půjde polda, to známe. Zase bych tam byl zase mnohem dřív, možná lebedna. Tam se ale podívám. No, samopal aspoň. Se mi hodí. Zaseknout se tady úplně nemusím. Tak. 250 tisíc, měl bych začít vydělávat. Kriste, od jednoho stromu ke druhému. No, takhle to opravdu nejde. Přece jenom, tady je zase něco zavřeného. Frenzák. Jo, to je tenhle frenzák, který jsem nemohl udělat. Takže ho zkusím teď. Protože teďka mám velký násobič, takže by to mělo být v pohodě. Já ho netrifl, sakra, to je mohl být za hodně. To kolik jich mám zabít, sakra? Svoje jsem si zavraždil. Stojí tady ještě nějaký, stojí. No, tady je ale strom. No, tak se mi to líbí, mám život. Sice by to chtěl spíš násobič. No i když ten život se taky hodí, že jo. Hele. Nebo že hluho toho flamena? Flamera? Vypadá, že ne. Já tam chci? Co tam je? Kde to jsem? Co mi lezeš přes auto? Ale hasiči hasej. Maria. Tak. Velký parkoviště, jo, to jsem tamhle. Tam je prostě zavřený kus něčeho. Nechtějí mě tam pustit. Možná, kdybych ukradl policejní auto, tak by mě tam pustili. Takhle se má jezdit. Akorát bych potřeboval vygumovat všechny ty nepřátelské auta. Šišmarja. Jsem to chtěl zatáčet a ono tady ještě není kam. Tak, jsem tady. Vemu si první telefon, ten jsem ještě neměl. Měl být teoreticky nejlehčí. Zavolá mě brzo. Tak volej. Aha, už mi to ukazuje. Ta šipka prostě není vidět. Jak je to v tomhle vyšším rozlišení, tak... Tak mrňavá, že to prostě není. Tady na té silnici ještě jakž takž to vidět je. Ale na nějakým jiným pozadí se úplně ztratí. No, už to mám poničený to auto, že už nejede.
než si prozkoumám bedínku. Samopálek. No, tak hezky jsem ho objel a musel mi to zkazit. Ježíš, já potřebuji furt jezdit v tom protisměru, nebo já nevím už. To nějak přitahuje. Telefon, už ho slyším. Nebudu tam zajíždět, to by bylo mnohem složitější a trvalo by to díl. Tak, co chce? Něco s autobusama? Jsem tam zahlíd. Uvidíme. Poudové. Zase někde daleko, pane bože, nemůže to být hned za rohem, ale... Mám vestu, mám všechno, kromě plamenometu. Bedna. Mám si vzít bednu, co když to vybouchne, radši jdu dál. Plamenomet. Raketomet dokonce, to nevypadá míru milovně. Vypadá dokonce, že umřu. Už mi to rachtá. Přesednout honem, teď mě chytí Polda, protože ukradnu jedno úplně bezvýznamné auto. Nechytil. Takže jsem si vzal raketomet. Řekl mi něco. Řekl mi úplný prd. Ale já si s tím raketometem nebudu míchat polívku. Spíš udělám polívku z těch autobusů. Který jsem měl, už jsem to měl v obě tudy. Tady zase nebude odbočka 300 km, to uznáme. Kdybych nějak z dálky to mohl sejmout, jo. To, že tam projdu. Vypadá, že jo. Aha. Takže mám ničit autobusy, dobře. Jež, to bylo vedle. Já se do nich ani... Jo, já jsem ho trefil na dálku, to je dobrý. O to bylo ne. Ježíš, on je tady víc. Mission complete, prosím. Ježišmarja, ještě něco mám se šrotovat, já už mám jenom jednu raketu, neblbněte. Já jsem trošku se netrefil. Jako raketometem vlastně, musím všechny ničit, ne? To by šlo dodělat i normálně. Ježišimane, no to zase mě to žene někam jinam. A nemůžu to tady vzít nějak okolo. Čekat, když jsem, kde jsem? Já nevím, kde jsem. Nemůžu to vzít okolo, to nejde. Jsem rychlejší než to moderní auto. Bo trošku. Tak, co pak mě tady čeká? Nebudu to komentovat. To rozjede z toho kopce jak bláze. A přede mnou začne brzdit. To je jedoucí autobus, že jo? No jo. Což ho tady takhle jako, no on je poctivej, si myslí, že omelem tady parkuju. Smetlo to i pár vedlejších aut. Ještě není mu všechno, jo. Můžu, jo. Pocenty. Za to chci aspoň, už jde po mně Polda. Já jsem si říkal, že je nějak dlouho klid. Ale přehodím si tady zbraň. Vystup si a jdi, prosím tě. To nedopadne, zase kvůli Poldovi to všechno skape.
autobus. Seš rotovat. Už je to tady. No hurá, ale Polda jde po mně furt. Což ani milion jsem nedostal. No tak to byla zajímavá autobusářská mise, to sice jo. A teď bude mise... Mise Lakovna. Tu nemám rád. No a můžeš sice hezky kecat, ale já potřebuju... Honem rychle do Lakovny. A tímhle autem honem rychle to nezná. Tohle auto nezná honem. A tady byla přece ta bedna v prostředku. No, tak to jsem asi už dávno přejel. Tak teď musím ještě přes celý most. Tam se přelakovat. Ježišmarja, teď jsme kolegové, vy taxíci, to nemůžete jet stejně rychle. Tamhle je bedna schovaná dole. Se pak taky musím vyžrat. Tam nedojedu snad. Teď už jsem tady. No, taková pěkná zkratka. Jsem se ji naučil využívat. Předtím jsem jezdil vždycky okolo jak Jarin. Tak. To bychom měli. Teď. Bych si mohl vzít... Potřebuji něco? Nepotřebuji. Tak si nemusím nic brát. Tu bednu tam nechám. Takže jedu normálně za šipkou, přečtu si, co mi říkal. Blá, blá, blá. Sebrat nějaký kufry s penězma, mám takový dojem, že jsem z toho vyluštil. Oni bourají. Když vidí, jak jedu, tak se tak vyděsejí, že sami bourají. Chtělo by to Flamera. Už jsem tady. Co to? To nevypadá na telefony. To vypadá na... Na kufr. Někdo bude někde čekat. Takže tam jedu mojí ohromnou rychlostí. Zkusím to vzít zkratkou tentokrát. Dokonce se to i vyplatilo, se zdá. Teď čekáš pro kufr? Mhm. Četl jsem tam něco o čekání a něco o moc dlouho. Z toho si jsem vydedukoval, že ho nemám nechat moc dlouho čekat. Je, tady je zrovna bedna. Sice nevím k čemu, když já mám všechno. Já nechci žádnou bednu. Ne, Poldo, ty blbče. Dobrý. Poslech, hodnej Polda. Nemůžu to uštít, já se furt bojím, že vyskočí nějaký to odpočítávání. Že nebudu stíhat, ale zatím to, co bylo na čas, to jsem stihnul. Takže tam bylo hromada času. Zkratku. Podruhý se mi nevymstila zkratka, to je podezřelý. Adios amigo. Ricardo bude čekat někde. Musel jsem přesednout do jiného auta, i když jsem nechtěl, ale zablokovali mi dveře. Žeš, kudy to jedu? Začínám využívat zkratky, se mi vymstí. Ale já pojedu radši
po směru. Tamhle to auto to tam bude mít zaplej ten alarm už navždy. Super. Ožralýho Poldu potkám na mostě, je to možný. Takže já si rovnou zajedu do Vlakovny a Richardo budu se počkat.